Klausom Jungle, kámo. Diana nebo Gragas? Přijeme se nějak na tom Dianka. S tier, krása, ty v***. Q&A full OP. A už je B tier. Jsem mu tak zabanuju, možná Mastera. Přijeme se, co byl nejhorší matchupy, byl Master, jo, já zabanuju Gio. A nebo reálně by to bylo obvious, jak to bylo proti, jak kdyby Mitu, Dianu. Takhle. Mám to doufám správně, takhle ještě. My jsme teda se máme docela hodně CC. Či jdeme hrát, ok, můžete na Sagro, do YouTube, budu velmi rád. Takhle, jdu se mi stanovat. 5 hours later. Miláčku, jsem doma! Ok, jdeme. Aha, nedostanu Hilfe! Češtil jsem to. Krásně na čas. Když jsi dřív chodil na ty dlouhé procházky, kolik jsi měl kroků, popřejmě nějak moc si to pomohlo s formou. Hele, já jsem kámo chůzí zubnul, všechno kámo, všech svých 20 kilo jsem zubnul jenom díky chůze, já jsem nikdy neběhal kámo, jediné co jsem dělal bylo plavání a chůze a když jsem tryhardil kroky, tak jsem měl každý den 20 tisíc a to mi se bralo zhruba 4 hodiny chůze. Ale jak jsem měl prostě bán, tak jsem neměl stejně co dělat, takže jsem prostě chodil celý den. A ne, prošel jsem třeba celý Ústí prostě dokola. Procházel jsem třeba 4 hodiny a do toho jsem poslouchal podcasty na YouTube, takže jsem se jakoby učil ohledně stravování a cvičení. Proto si myslím, že mám fakt dobrou knowledge. Ono se to nezdá, kámo. Chůze pro člověka, který není sportovec, je o dost lepší než běhání. Ok, nice, tak kámo, ten jasno, to ráj, bůh, viděli se to, chat. Easy. Kdyby je ta challenge 100k kroků. Hele, 100k kroků za den je reálný, ale musí začít už 0-0-0, nejlépe. A chodí fakt celý den pár přestávek, abys to dal. Ale je to dosažitelný. Ok, prodám už pouše, nepotřebuju. Musím mít full damage, dark seal, a jedu. Ok, easy, chlapci, drák. Nice. Easy. Nice. No kamaráda, tohle je hýčak. Prosím, dej něco. Killing spree. Ty blázne, máme draka, kámo. 3 killy pro nás. Ok, 3-0, kámo. Nice. 5 taků na dark seal, mám 153 AP. Holy macaroni. Ale moment, můžeme jít, kámo? Tak, a je mrtvá, Fioros. A ještě, co si o tom klasicky myslíš, Fioro? Boom! Na pomoc. Ne, pak to je int jak s***. Já jsem brain dead. To nebylo dobrý, chlapci. Čili já nemůžu vyultit, když je ve mně a dal bych ultu, tak to nic neudělá. Víte, jak to funguje, ne, že ta ultina? Ta ultina ubere jenom, když jakoby tou ultinou někoho hitnete. To by bylo úplně kdybych ho dal, kámo, kdybych ho dal jakoby v době, co byl ve mně. Well, nice. Co idioti. Můj kill. Ty. Dobrý den! Ten damage, kámo. Ty možná musím si tu to kámo, ještě. Testujte chat, ten damage. O můj bože. To je vončo. To je krása. 343 goldů, kámo. Čiže já vezmu celou tu tretu možná. Hele, že vezmu celou tu tretu. Ne. Ne, ale má to Sivir, dobrý. Bylo to verb, kámo, bylo to verb. Kámo, ta first tureta mi dala 1000 goldů. Čet, chápete to, že já jsem se utočil do té turety a měla kámo full pláty a dal jsem jí celou tu turetu na dvě wavky. Bylo OP jak kámo. Nice, co znamená verb? Verb znamená, že to je výhodné. Třeba tahle situace byla verb. Já jenom nechaj free, jak jste draka. Chybí 300, ok, nám pane 300 lajků do 5k. On na Maltě prší? Prší na Maltě, no. Že už si dva dny za sebou pršelo. A to je poprvé, co tady takhle pršelo, od kdyby, co tady jsme. Jdu na Heraldose. Aha. Nechápu, chlapci. Jsi to zkouší, kámo? Brain dead? Easy. Ne, Heralde! Nie!
GG. Ale já si myslím, že to je další výhoda, že 2-1 skoro. Vidíte, jak to jde? Stačí kam, když mám úplně brain the team. Nice. No flash. Ok, asi teďka budeme chtít jít. Dodge. Ok, dodge, kajíc. Nice. Krása. To bylo hodně close. Nevím, to se tady CJ mě šel bez pomoc, kámo. Třeba Hextech drak, a tak speed a ability haste. Na Dianu absolutně brutálně OP drak. Asi nejlepší drak, co může dostat. More! Tak oni má trolí! Oni má normálně trolí! Doč! Oni mě trolí! Oh my god! Jo, co ti kámo? A dobrý, furt je to dobrý, OK. Nice. Ale kolik mi dají? Co ty děláš šťastným? Hele, výhra League of Legends, stream, když někdo dá člena, nebo pošle donate, a když udělám dobrý play, napíšete mi pogy, když se tady něco stane, napíšete mi XD, zprávy v chatu, lajky, tady je 4900 lajků, real or fake. Řekni mi posledních 100 dáme, pánové. Já nebudu flashovat, kámo. Oh, nice ten brand. Nice ten brand. A máme 12 taků na meča, jsem rád, že máme moon speed bonus. To se nevyslíhal ta Fiora, že mě zabije, ne? Když to je trumpeta. Jsem pomalý. Aha! Singed! To tau ty na? Holy! Utíkej, kámo. No co je? Tak já jsem tu ADCčko, no. To je chlapi, no tak. To je easy GG, jungle div. Je milý to chlapci, 24 staků na Magize, to je ono. A 50 goldů. Bum! Jungle div, je milý to. Jsem rád div, jakože rozdíl. Činá teda. Největší damage celý hry. Krásná hra, kámo, nádherná hra. Pánečně někdy rád minihry Minecraftu, chtěl bych zkusit kámo nějaký Bad Wars a různý takový ze srandičky. A je to taky, že tam jako ne, no. Bojím se, že tam budou stream snipers, že mě budou jakoby prostě p***at. Tak na tom Vlad teďka je hratelnej, hele, kámo, Vladimír, teďka, čum na to, jo. Má S, je S pustý a má 51% vidry, nechci, to je to dobrý nový patch, ale 51% vidry je hodně slušný. Pate, co znamená good luck? No tak Fardis určitě víc znamená good luck, ne? Já to rolíš. No proč se vůbec říká kámo good luck a neříká se hodně štěstí jako lot luck? To je divný kámo, teď mi to došlo. Proč se říká lot luck jako hodně štěstí, ale good luck jako dobrý štěstí? No to je otázka, na kterou věci nemají odpověď.